ve výhodné pozici, protože už teď jasné, že povede 3-2 na zápasy, ale pozor teď ještě na nějaké konflikty. Konečný dohrál souboj v útočném pásmu a Daňo se na něj sápe. Anto. Pedro. Nažení důro, jo? Pětka, jo? Konečný dostane trest na 5 minut plus do konce utkání. Vylučuju pětkovku do borce, já s tím nic neudám. Zabražení pětka, na jo? 5 minut, jo? Petře, vylučuju pětkou, viděl jsem to. Já jsem to viděl, zbytečný zákrok, zbytečný. Jako, rozumíš, celý zápas není ve hře, pak tam půjčí. Ano, dám vám pětku, já víc udělat nemůžu. Který odehrál puk. A Jakub Konečný ho velice tvrdě dohrál. Trest na 5 minut plus do konce utkání. Teprve druhý trest Sparty v dnešním zápase. 13 sekund před koncem už to ale nic zásadního neřeší. Jen snad to, že Konečný nemusí být k dispozici utkání číslo 6. S ohledem na jeho zápas.